Čau, tady Olda, Berkovi na kolech. Zdravím z 10. dne naší Skandinávia Tour. Aktuálně jsme ve Stockholmu a ráno jsme zbalili krámy a plán byl si udělat dneska sightseeing po Stockholmu, což stále trvá, akorát dneska máme druhý déšť, ale první, který nás nějakým způsobem omezuje v pohybu. Takže tady čekáme, než doprší a pak vyrazíme, snad se to trošku ještě vytáhne a užijeme si krásy hlavního města Švédska. Co se stalo v minulých dnech, naposledy jsme dělali video vlastně z Nantalis, od té doby jsme toho moc nenašlapali, jenom jsme jezdili trajektama, takže z Nantalis jsme jeli trajektem na hlavní ostrov Åland, přistáli jsme v Langnasu. A pak jsme přejeli do Marienhamu, ten jsme si projeli, tam jsme přespali a včera jsme vzali další trajekt do Stockholmu. Včerejší trajekt dost divokej teda, čekal jsem, že to bude klasický kamionácký úplně v klidu, ale oni to prezentují jako loď zábavy, takže tam byla diskotéka a vystoupení osmdesátkový a spousta shopů, herny. No, bohužel neklid na to, aby si děti vyspali nebo něco takového, takže byli včera pěkně přejetí, když jsme dojížděli do Stockholmu. Dneska teda plán si projet Stockholm, večer máme domluvený spaní přes warm showers, takže to by nám mělo zase ušetřit nějaký peníze z našeho budžetu a pak už pokračujeme dál Švédskem. Tak a prší. No, kluci tráví čas, Verča píše pohledy. Kluci jsou příjemný po ránu, jako vždycky. Tak jo, díky, že následujete. Díky za podporu. A těšte se na další fotky, na další videa. Ahoj.